Jak je možný, že já jsem nikdy slunko nepřechtalo a ty už čtyři? Tak čtyři, já jsem, to byly dvě. No, když jednu jsme trefili a mlátili jsme jí značkou, vole, kamená lhota, vole. Tak to bylo účinný, ne, co máš? A on jede tím způsobem, že celou dobu ti vypráví a čumí na tebe. Jenom žrána jak hovado, co to bylo, ani se nechtěl, že něco tam trefil, vole, no, tak vole, jsme zastavili, už jsme vyseli na značce, říkám, hele, ale kde, jsme tam šli, ty vole, a jo, krochtání, tak už vyběhla proti nám, vole, zamotala se, vole, a do lesa, tak za ní, vole, ze značkou, už jsme ji nenašli, ty vole. My je našli, vole. Vatadla taky letěla, vole, jsem vzal, prdel, vej. A zlomil jsem jí nohy, takže ona po předních mohla chodit, ale po zadních ne, vole. Měla předohra. Takže ona tam chodila, ty vole, kousek vždycky, vej. Ze čtyř kolky tohle předohra. A říkám, potřebuju někoho, vole, trefil jsem srnku, myslivce, vej. A oni, jasně, kam zabijete to, jasně. Naskákali do auta a jsme tam přijeli. Ty on to žije, říkám, co jsi čekal? Říkám, kdo to zabije? To a k tomu nejdu, ty vole. Aha. Tak pak přijel ten. No jo, ten je krásný, vole, ho pohladil, a tak mu dal jednu za krk, uříz mu hlavu, vole. To je krásná trofej, vole. To jsi ho vzal pěkně, nadíval se celá vesnice.